Tak já bych ten zápas asi zhodnotil z našeho pohledu, měl víc části určitě, nám se podařilo reagovat na tu první branku a víceméně jsme se dostali k té hře, kterou jsme si před zápasem plánovali nebo představovali. A trošku mě mrzí, že jsme tam neodskočili v tom úseku, kdy jsme vedli o jednu branku, tak tam bylo spousta šancí a tam si myslím, že pak v té koncovce jsme na to hodně měli v hlavách, že to byl ten moment, kdy jsme domácí měli odskočit. Potom samozřejmě na druhé straně víme o silných přesilovkách Pardubic a v té třetí třetině to bylo odbojováno. Obráněné přesilovky s těmi třemi vyloučeními tam vlastně se domácí dostali do tlaku a měli jsme přiznávat v koncovce potom toho zápasu trochu štěstí, ale určitě jsme za ty body tady z toho tříhodinového maratonu rádi. Všichni ti aktéři to utkání je to nepříjemné, ale ti problém jsou stejný. Samozřejmě tam ty velký, když jsou, tak vždycky se to nažaví. Já si myslím, že z toho fyzického pohledu pro ty hráče se znovu dostat do té provozní kapoty, ale to je pro oba stejné. Myslím si, že trenéři se snaží to tak nějak tuhle specifickou situaci řešit, ale říkám, pro oba to je stejné, takže já bych se na tím dál asi nezaujíral. Z mýho pohledu jsou to promarněné body. Dostali jsme se šťastně do vedení, ale potom jsme hrozně polevili. Neodváděli jsme prostě důslednou práci, nehrali jsme důsledně dozadu ani v těch šancích, do kterých jsme se dostali, prostě tam nebyl ten patřičný důraz, neblokovali jsme střely. V závěru jsme si vytvořili tam tlak v těch přesilovkách, ale zase jsme to řešili zbytečně někdy složitě a nešli jsme do té brány dneska, tak jak prostě jsme měli jít, aby jsme ten zápas dokázali vrátit. Tak určitě to tomu zápasu neprospělo, protože to bylo hodně rozkouskovaný a dostat se po takových dlouhých přestávkách do tempa je pro ty kluky hodně těžký a neprospělo to tomu zápasu.